Máme zde další úlohu, podíváme se na zadání. Firma zaměstnávala 200 osob. Tohleto jsou úlohy, říkáme jim časová úloha, protože se nám to zadání tady odvíjí v čase. Bylo tam něco včera, je tam dneska nebo zítra, včera, dnes a zítra, nebo běžně, jindy během epidemie. Pro tuhletu úlohu si vždycky uděláme tabulku, kde do jednotlivých sloupečků podle času napíšeme, co bylo. Takže tady máme běžně. Tenhle sloupeček se týká toho, co bylo během epidemie. Včera byla epidemie, takže během epidemie. Firma zaměstnává celkem 200 osob. Cermat nám sdělil, že máme počet. Na firmě jsou zaměstnány ženy, jsou tam zaměstnáni muži. Počet žen máme označit X. Tady si musíme uvědomit následující schéma. Mám 200 korun, v levé kapsi mám 5 korun, kolik mám v pravé? 200 bez 5. Nebudeme se učit sčítat a odčítat. V levé mám 7, v pravé mám 200 bez 7, v levé mám X, v pravé mám 200 bez X. Takže mužů tam bude 200 bez X. Během epidemie, to je včera, byla 1/3 žen. Žen tam byla 1/3. Mužů byly 2/5 z celkového počtu 200 minus X. Jdeme odpovídat na otázky. Včera bylo počet žen 1/3 X, mužů 2/5 krát 200 bez X je 2/5 krát 280 bez 2/5 X, takže počet mužů byl 80 bez 2/5 X. Dál nám sdělili, že včera bylo na pracovišti 70 osob. Posčítáme 1/3 X plus 80 minus 2/5 X je 70 třetiny, uděláme z toho 15, takže tohle je 5 15, tohle je 6 15, 5 bez 6 je minus 1 15 na X rovná se 80, převedeme na pravou stranu s opačným znamenkem minus 10, vynásobíme minus 15, X je 150. Úloha je spočítaná. Celkem žen je 150, mužů je 50. Byla tam 1/3 žen, to je 50. Byly 2/5 mužů, to je 20. Všechna čísla máme k dispozici. Kolik žen firma zaměstnává? Firma zaměstnává 150 žen. Děkuji za pozornost a uslyšíme se u dalšího videa.